Respektive se tady zaznělo trošičku mě přinutil k tomu se s vámi tady podělit o něco, čemu, co nesouvisí vydělávání úplně peněz. Není to o tom, že bych vám chtěl něco prodat, není to o tom, že bych vůbec vám něco nabízel, ale pustili jsme se před 10 lety do zajímavého projektu, který se jmenuje Cashflow Club. Já začnu malinko takovým příběhem. Já jsem nikdy o tom Cashflow Clubu nemluvil před tolika těch lidma. Mluvil jsem o jiných věcech, ale o Cashflow Clubu určitě ne. Mluvil většinou s lidma obecně jako jeden proti jednomu, ale nikdy ne takhle. Ale tak jsem si říkal, s čím začnu. Tak já řekl jenom příběh, který mě k tomu přivedl. Před hodně a hodně lety, kdy mi bylo 6, tak se stala v mém životě podstatná věc. Byl jsem stál po Navrnovské přehradě, jezdili tam tanky. Bylo to v roce 1968 a naštěstí 3 nebo 4 měsíce předtím bylo trošičku volno. Trošičku se byla uvolněná malinko doba. A můj táta koupil hru, která se v té době jmenovala Business. Nevím, kdo z vás jste slyšel o té hře Business, ale pravděpodobně jste slyšeli hru Monopoly. To už pravděpodobně některý z vás znáte, ale Business ne. Business je přeložená hra Monopoly, akorát, že je postavena na tehdejší dobu. A byla to hra, kterou jsme v 6 letech, my brácha měl 10 let, jezdili jsme do Letovic, já jsem byl do Letovic vždycky na prázdniny, a tam jsme tu hru začali hrát. Přátelé, to mi změnilo život, protože já jsem v té době sice věděl, že na nějakou dobu, neviděl jsem, jak dlouho nám zničili život, ale zároveň jsem se dostal ke hře, která mi změnila myšlení, a že ono to není tak hrozný v tom světě, a že jediné místo, kde máme každý z nás pomoci na konci naší vlastní paže. Tato hra, tuto hru jsme hráli do nich asi 18-19 let téměř pravidelně a neuvědomil jsem si v té době jednu věc, kterou jsem si uvědomil teprve tehdy, když jsem před 10 lety možná o něco více přečet knížku Roberta Kiyosaki, to tady jméno už tady jednou zaznělo, jeho knížku Bohatý a takový táta. Ale to, co mě ovlivnilo víc, byla jeho druhá knížka, která se jmenuje Cashflow Quadrant. A on podle ní nazval hru Cashflow. Ta hra Cashflow má zajímavé vlastnosti, je to pro lidi, kteří většinou nevědí ještě úplně přesně se svým životem, co dělat, což řekněme, tady je jiná komunita, ale přece jen je to docela fajn, to vidět, kdo z vás tu hru nehrál, tak tohleto je didaktická pomůcka, jak se v tom světě obecně biznisu a jak se v tom životě malinko posunout. Začít přemýšlet o tom, že opravdu my sami můžeme za to, co se děje, a ta hra je o tom, jak se dostat z krysího závodu. To je pro lidi, kteří to nikdy neslyšeli, velmi zvláštní pojem, ale krysí závod je něco, v čem většina lidí neustále celý život je. Zaměstnání, vejpata. Je to kolečko, které se pouze u těch různých lidí, podle toho, jaké jsou funkce, tak se jenom jinak rychle točí. Ale většinou je to odpad. A ta hra je o tom, jak se z toho krysí závodu dostat. A v čem ta hra mě velmi intenzivně ukázala nějaký rozdíl mezi tou hrou, jako jsou třeba Monopoly, jako je třeba Dosti a sázky a podobně. Kdo jste hráli Monopoly nebo Dosti a sázky za mladá? Takže víte, že ta hra, abyste vyhráli, tak musíte zničit někoho jiného. Já nevím, jestli jste si to dostatečně uvědomili, ale tam ten, kdo zůstane jako poslední, je ten, který je jediný, který ještě nebyl zničen. Protože tam postavíte domy, hotely, jo, a čekáte, až vám ten někdo stoupne, a nebo ten peníze na to, aby zaplatil. A když to má peníze na to, aby zaplatil, tak s ním vyjednáváte z pozice síly, a když se vám to dobře daří, tak vyhrajete tu hru. Oproti hře Cashflow, kde k tomu, abyste vyhráli, nepotřebujete nikomu ublížit, nepotřebujete nikoho zničit. Stačí být jen dobrý. Protože hrajete proti sobě a hrajete proto, abyste se dostali z vlastního krysího závodu. A ta hra končí, pokud se vy dostanete z krysího závodu, a ti ostatní jsou třeba na cestě z krysího závodu. Ale nikoho nemůžete zničit. A mi to připadá prostě fajn, tenhle ten příběh se mi moc líbí. A pokud vám to bude dávat trošku smysl, mám víc informací, které vám mohu říct, proč to hrajeme, jak nás ta hra baví, jak to občas bývává s velkou vášní.
Mně se dneska nejvíc líbil příspěvek hnedka ten druhý, Tomáše, který mluvil o vášni, protože mě to baví. Jo? To, co je nejdůležitější na tom životě, je ta vášeň a všichni, kteří jste úspěšní, tak to je ve skutečnosti proto, protože tomu, co děláte, věříte a dáváte do toho srdce a vášeň, teprve potom je to ostatní. Takže já děkuju a pokud to bude pro vás zajímavý, tak si přijďte zahrát, anebo vám o tom dneska ještě něco řeknu. Děkujeme. No, doktora nás nestihli.